můj přítomný, tak vám chci popřát všem pěkný den. A protože mě možná ne všichni znáte, tak se vám kratičce představím. Od svojí odborností jsem chemik, absolvent Vysoké školy chemicko-technologické. Kromě toho jsem studoval i teologický seminář v Sázavě a teď pracuji tady v Praze ve Státním zdravotním ústavu v oddělení hodnocení na bezpečnosti chemických látek pro životní prostředí. My jsme dneska na teologické konferenci. Ten můj příspěvek není teologický ani zdaleka, ale chci vám zdůvodnit, proč jsem ho přesto vybral, tohleto téma. Jak už bylo řečeno, tak diskuze o stvoření se vždycky nějak bude dotýkat hypotézy o evoluci, protože to je převládající teorie, převládající model. A proto, abychom byli připraveni diskutovat s lidmi o tomhle tématu, je dobré, abychom měli nějaký vhled aspoň do nějakých základních klíčových témat evoluce a všeho, co s tím souvisí. Tady už bylo tohle téma probrané z různých stran. Tenhle můj příspěvek se bude týkat té části toho přechodu mezi neživým a živým. A teď už k názvu přednášky. Zákon entropie, neboli druhý termodynamický zákon, bychom mohli takovým populárním vyjádřením říci, jako, že nepořádek se dělá sám. Tohle je asi životní zkušenost každého z nás, ale pokusím se vám vysvětlit, proč tomu tak je a taky, co je to ona entropie. Proto, aby jsme to trochu líp pochopili, tak mám takový ilustrativní příklad, který se bude týkat naší situace tady. Teďko tady sedíte, posloucháte přednášku a představte si, že najednou, jak tak sedíte, tak zjistíte, že něco není v pořádku, že se chcete nadechnout, ale najednou kolem vás není žádný vzduch. Myslíte si, že se něco takového může stát? Pojďme na to selským rozumem. Molekuly vzduchu lítají prostorem, dal by se říct, chaoticky do všech možných směrů a proto by se mohly najednou, třeba v jednu chvíli, všechny nahromadit v jedné půlce místnosti. Třeba tady v téhle a pravá polovina by najednou neměla co dýchat. Jestli se to může stát opravdu, tak na to zkusíme jít trošku matematicky. Uděláme si takové schéma, tady tahle kaple, a zkusíme jednu molekulu, začátek jednu, dát do jedné poloviny, do druhé poloviny a spočítat pravděpodobnost, že se ta jedna polovina vyprázdní. Vidíte, z toho obrázku je zřejmé, že ta pravděpodobnost je 50%, což je dost velká, kdyby to mělo být fatální. Zkusíme ty dvě molekuly. Tady už jsou možnosti 4 a pravděpodobnost 25%. Zkusíme přidat třetí, tady možností 8 a vidíte, že už nám to hezky kleslo na 13, ale přeci jenom jste se asi vy třeba v té pravé polovině sem nevydali, kdyby jste měli 13% šanci, že se už nevrátíte. Takže zkusíme přidávat dál. Protože už by to obrázky nebyly moc přehledné, tak to ukážu ještě jednou na grafech. S jednou molekulou vždycky ten levý sloupeček bude ta špatná možnost, jo, že je to všechno v jedné půlce. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 15, 20. Všimli jste si, že ten nejlevější sloupeček prakticky zmizel a za to se ta pravděpodobnost nahustila kolem středu. To znamená, že ty molekuly jsou rozmístěné přesně půl na půl. Máte nějakou představu zhruba, kolik je těch molekul tady doopravdy? Tak já vám prozradím, odhadl jsem to zhruba na 10 na 29, to je jednička 29 0. A vidíte, když udělám graf rozdělení pravděpodobnosti, že je to fakt přesně půl na půl, ta čára, kdyby měla být v proporcích, tak je tak tenká, že není ani vidět. Pravdu jsem ji trochu zvětšil, a to kolísání je naprosto nepatrné. Takže jsme v bezpečí.
Tímhletím příkladem jsme se dostali k definici fyzikální veličiny zvané entropie. Vidíte znovu ten obrázek teda s 20 molekulami, je takový přehledný. Ten stav vlevo má malinkou pravděpodobnost, oproti tomu prostřednímu sloupečku je to poměr asi 1 k milionu. A definice entropie je taková, že entropie vyjadřuje pravděpodobnost daného stavu. Takže stav s malinkatou pravděpodobností má malinkatou entropii, naopak ten prostřední stav s vysokou pravděpodobností má i vysokou entropii. Může vás napadnout, proč zavádět nějakou takovouhle veličinu se zvláštním názvem, když by nám mohla stačit pravděpodobnost. Je to proto, že entropie má nějaký vztah k teplu, koncentracím, k veličinám, které se dají dobře měřit v laboratoři. A to bývá většinou mnohem snadnější, prakticky proveditelné, než kdybychom měli počítat složitě pravděpodobnosti. Tak a tady konečně ta definice zákona entropie, neboli druhého termodynamického zákona, exaktnější než jenom, že nepořádek se dělá sám. Samovolné děje probíhají ve směru zvýšení entropie. To znamená, kdybychom se vrátili k našemu příkladu s molekulami v kapli, tak kdyby se nám nějak podařilo všechny molekuly uměle natlačit do jedné poloviny, zahradit to nějakou přepážkou, tak jakmile bychom tu přepážku zase odendali, oni se nám vrátí všechny zpátky, rozdělí se rovnoměrně. A příčinou je to, že ten stav, kde jsou všechny v jedné polovině, je velice málo pravděpodobný, bude se snažit dostat do toho stavu mnohem pravděpodobnějšího. Teď ještě, jak je to s tím nepořádkem, pokud by se nám zdálo, že ten stav vlevo je uspořádanější, že je to hezky uklizené třeba v jednom šuplíčku, tak bychom mohli říci, že se ten stav samovolně přechází do stavu méně uspořádaného, protože vpravo je to jakoby rozházené všude možně po celém prostoru. Ale to je možná trochu subjektivní dojem, proto je lepší ta exaktní definice s entropií. A teď už konečně k těm velkým molekulám, neboli makromolekulám. Ze školy se asi pamatujeme, že molekuly se skládají z atomů. To jsou ty malé barevné kuličky. Můžou být buď malé, jako tady třeba voda, to je s tím červeným, nebo můžou být střední. Tady jsem vybral takové trošku zajímavé zobrazení, netradiční, kdy je vidět jenom obrys té molekuly a ta duhová stupnice barev vyjadřuje elektrický náboj, takže červený je minus a modrý je plus. Tady vidíte třeba hroznový cukr glukózu a zbylé tři jsou aminokyseliny. A potom jsou to ty vlastní velké molekuly, které jsou známé jenom z živých organismů. To je bílkovina, nějaký enzym a DNA, které už tady byla dneska řeč. Tak, vrátíme se teď zpátky k té bílkovině. Bílkoviny, když tady vypadají jako takové klubíčko třeba, tak jsou to ve skutečnosti takové dlouhatánské řetězy, kdy se ty menší molekuly, ty aminokyseliny, řadí jedna za druhou a když je třeba 100-200, tak se pak nějak smotají do výsledného tvaru a začnou v té bunce dělat to, k čemu jsou určené. Pojďme se teď podívat, jak je to z hlediska entropie v tomhle příkladě, kde se ta bílkovina staví. Nahoře mám takhle dvě aminokyseliny. Nahoře jsou ještě každá zvlášť a dole už jsou spojené. A vidíme, že se tam při té reakci spojovací odštěpila molekula vody. To je vpravo dole. Tak, kdybychom se podívali do nějakých chemických tabulek, zjistíme, že stav nahoře má entropii vyšší, stav dole nižší. A zkuste teď už z toho, co jsme si tady řekli, odhadnout, jaký je samovolný směr té reakce. Bude to od zhora dolů nebo od zdola nahoru? Od zdola nahoru, protože vyšší entropie je vyšší pravděpodobnost. Tím jsme se už dostali k vlastnímu tématu, nebo vlastně proč jsem zvolil tohle téma a tenhle název. Evoluční teorie totiž potřebuje přesný opak. Ona potřebuje tohle, aby to šlo od hora dolů, aby se ty molekuly stavily sami. Totiž ten přechod od neživého k živému vypadá podle té evoluční hypotézy asi takhle. Nejdřív byly malé, poskládaly se do středních,
ty se poskládaly do velkých. Závěr tedy je, že hypotéza o chemické evoluci je v rozporu s jedním ze základních přírodních zákonů. To je něco tak základního, jako třeba gravitace, že věci padají sami dolů. Jak se s tím vyrovnává současná odborná literatura, o tom už mluvil Bartr Král. Já jsem našel že takové tři vysvětlení, tři argumenty. První, evergreen, k dispozici bylo spousta času, asi miliarda let. Jedna nová učebnice biochemie píše například, že díky dlouhým věkům se nepravděpodobné stalo nevyhnutelným. Pojďme tenhle argument chvilku prozkoumat. Řekli jsme si, že směr těch reakcí je určený pravděpodobností a ta pravděpodobnost, pokud se něco nezmění v okolí, třeba teplota, tlak, něco dalšího, tak to je stejná dneska za milion let, za miliardu let, nic se nemění. Další takový ještě předpoklad, který tomuhle tomu jakoby nahrává, který není pravdivý, je, že ty molekuly třeba jak se ty dvě jednou zakousnou do sebe, že už zůstanou pořád spojené, ale tak to není. Je to tak, že ten poměr, který je daný entropií, třeba v tom případě, jak jsem tady měl na obrázcích, to bylo asi 1:10,000, že na jednu spojenou je 10 000 volných, kdyby to byly tři, tak je už 1:100,000,000. Takže ten poměr je pořád stejný. Jo? Tady se dvě spojily, za chvilku se rozpojí, někde jinde se spojí další dvě, zase se rozpojí a takhle to jde pořád. A ten poměr je zachovaný. Kdežto v těch učebnicích evoluce mě to přišlo tak, že se dvě ze sebe zakousnou, za milion let se k ním připojí třetí, za miliardu už tady máme dlouhatánské řetězce a může začít život. Druhý argument tady byl vzpomínaný, ten nebudu komentovat. A třetí argument, to je takzvaná Prokopjanova teorie, týkající se otevřených systémů, k tomu se dostaneme v úplném závěru. Teď vás asi během toho výkladu musela napadnout otázka, jak to, že v buňce se tohle děje naprosto běžně, denně, v každý vteřině se skládají za sebe ty aminokyseliny do těch řetězců a zákon entropie jim to nezakáže. To tajemství je skryté v jedné jediné věci. To je známá molekula DNA a v ní je zapsán plán složité chemické továrny, která umí například tohle, že ty malé molekuly, třeba aminokyseliny, když se skládají do velkých molekul, tenhle děj nikdy neprobíhá samostatně, nikdy jakoby sám o sobě, protože by to nešlo. Entropie klesá, neprobíhalo by to samovolně, ale vždycky je spojený s dějem opačným. Kdy třeba velké molekuly potravy se rozpadají malé kousky, entropie u toho roste a suma sumárum, entropie celku vzroste, druhý termodynamický zákon platí. Všichni jsou spokojeni. Ještě jsem si připravil k tomu jednu důležitou poznámku, totiž vznik velkých molekul sám o sobě pro vznik života nestačí. Je tam důležité to pořadí. Pokud, tak jako když písmenka naházím do věty náhodně, jako je ta spodní věta daná nahoru, naprosto v náhodném pořadí nedá smysl, tak ta bílkovina s náhodným pořadím nebude fungovat a buňka nemůže žít. Tady o tom ale už zákon entropie nic neříká, to už je naprosto mimo oblast fyziky, žádný přírodní zákon zatím nedokázal vysvětlit, jak se mohlo stát, že to šlo takhle přesně za sebou, kdo tam tu informaci vložil. Jasné je jenom to, že ta informace je vzhledem k té molekule vnější, není nějak určena ničím. Tak na závěr, ona slíbená Prigogine teorie, ta se týká otevřených systémů daleko od rovnováhy. Vysvětlím, co to je. Představte si, že vezmete nějakou baňku chemickou, do ní nasypete chemikálie, zašpuntujete, necháte reagovat, pokud se vám to nějak nerozletí, tak za nějakou dobu zreaguje, přestane se tam cokoliv dít a už další rok třeba se tam nic nestane. Říkáme, že chemická reakce dospěla do rovnováhy. Tohle to ovšem není případ živých buněk. Živá buňka neustále vyměňuje s okolím hmotu, vyměňuje energii, takže je to otevřený systém.
Na základě téhle skutečnosti byl belgický chemik Ilja Prigogine asi před 40 lety formuloval takovou hypotézu. Pokud je ten systém blízko rovnováhy, to je ta baňka, tak směřuje k chaosu, ta entropie roste, řídí se to všechno entropií. Pokud je daleko od rovnováhy, naopak se to bude všechno organizovat, vznikne řád, vzniknou velké molekuly. I když už uplynula docela dlouhá doba, tak vědecká obec nepřijímá tuhle teorii úplně jednoznačně. Zaujalo mě, že v letošním čísle časopisu Journal of Theoretical Biology Jurij Mitrokin, to je nějaký biolog zastávající evoluci, upozorňuje, že i když je systém otevřený, jako ta buňka, tak to neobrátí tu šipku zákona entropie na druhou stranu. Což je právě zajímavé, že to říká zastánce evoluce. On a jeho další kolega Marcello Barbieri zase upozorňuje ještě na další věc, že díky molekulární biologii se dneska ví, že uspořádané struktury vznikají jenom díky informaci, která je obsažená v té DNA. Barbieri tak obvinuje Prigogina z toho, že vlastně popírá samotnou existenci DNA, to, co o ní víme. Takže na závěr, co si z toho všeho můžeme vzít? Já jsem si osobně z toho vzal to, že se vůbec nemusíme stydět, pokud jako věřící lidé přijímáme existenci stvořitele. Ve světle toho všeho zákona entropie mi přijde existenci inteligentního tvůrce jako mnohem konzistentnější a přirozenější vysvětlení. Děkuji vám za pozornost.